Sbormistr, hudební pedagog a organizátor dětského sborového zpívání. To je profesor Jiří Skopal. Už přes 40 let řídí klenot české kultury Královéhradecký dětský sbor Jitro. Vztah k hudbě a první hudební vzdělání získal od svého otce Jana Skopala. Silné pouto k muzice ho provází celým jeho životem. Měli jsme to v rodině, protože tatínek byl sbormistr pěveckého sboru severomoravských učitelů, vedl, byl kapelník dechovky, dirigoval různé orchestry, místní sbor, smíšený dětské sbory, byl řídící učitel na malotřídce na Moravě. Já jsem v té škole vyrostl a ve třech letech mě začal brávat večer mezi soprány a alty, mezi ženský 30, 40, 50 lety. A já jsem v těch třech, čtyřech zpíval ten soprán vlastně ve sboru. Jiří Skopal vybudoval za desítky let v čele Jitra více než jen koncertní sbor. Je to složitý organismus, čítající přes 350 dětí v 6 přípravných odděleních, z nichž posluchači vidí a slyší zpravidla jen 30 nejlepších. Během více jak 40 let prošly sborem tisíce dětí. Kolik prošlo asi dětí, tak já jsem to tak odhadl na 3000. Mívali jsme i více dětí, to bylo kolem 500 nebo i přes 500, máme jich tak 300-350, rok od roku se to maličko mění. Za houževnatou práci bylo členům i vedení sboru odměnou 30 absolutních vítězství v mezinárodních soutěžích a mnoho nadšených posluchačů v prestižních koncertních sálech po celém světě. Nejvíc určitě jsou to ty nejbližší státy, takže Německo, 600 až 700 koncertů, mnohá místa, kde jsme zpívali 8x, 9x, 10x, Francie, nad 600 koncertů, mnohá místa, kde jsme zpívali 10x a vícekrát. 15 cest do Ameriky, nejvíc bylo, myslím, při jedné cestě 37 koncertů, 6 do Japonska a samozřejmě nějaké Rakousko, já nevím, 100 koncertů ve Švýcarsku a takhle. Takže dost, asi jsem opomněl Čínu, kde jsme byli v Hongkongu už roku 1993, také na sborové olympiádě, kde jsme nejlíp dopadli ze 450 sborů, protože jsme získali celkem 4 medaile, z toho 3 zlaté, a to žádný sbor nezískal. Nedávno, ale ono už je to 3/4 roku, jsme byli poprvé v Austrálii na soutěži a také to dopadlo tak, že po rotě se zdál náš sbor nejlepší, takže jsme vyhráli tuhle mezinárodní soutěž. Sbor má v diskografii 37 kompaktních disků a gramofonových desek a od roku 1989 obsahuje jeho repertoár přes 200 titulů, včetně cyklů, kantát nebo oratorních opusů. Profesor Skopal stál také u zrodu nového oboru, sbormistrovství na pedagogické fakultě v Hradci Králové a inicioval založení základní umělecké školy Jitro. Do dalších let má stále mnoho energie a jasné vize. Na co se teď nejvíc těším? Na pár koncertů doma. Takže 4. května zpíváme v Chrudimi, 16. z Filharmonii Hradec Králové Debussyho Sirény z Filharmonii Hradec Králové, 20. podsta Petru Ebenovi, náš koncert Petru Ebenovi s křtem našeho nového dalšího CD, protože nám vychází každý rok v Americe jedno CDčko a teď je to Petr Eben. No a na to já nejvíc 27. odjíždíme na cestu do Francie. Říká se, že sbor je obrazem svého sbormistra, neboli jaký je sbormistr, takový je i sbor. Probereme-li se dnes již mnoha sborovými kronikami dětského sboru Jitro, můžeme jen žasnout, kolika úspěchů za dobu své existence sbor dosáhl, kde všude účinkoval, co všechno stovky jeho absolventů zažili. A zatím vším je osobnost sbormistra Jiřího Skopala.